Takže je mi velkou ctí být hostem tohoto úžasného CDčka. Budu to dlouho protahovat, takže jsem se vymyslet něco aspoň části tak originálního, jako je obal tohoto CDčka, tohoto sklipka. Ale pak jsem si řekl, že to by mohl člověk přát CDčku skupin Sanitér a Kripotor víc než hodně zdraví. Takže nám zdraví! Ať slouží! Ať dále je kár! Děkujeme! Díky kuráči, nejsi sama! You can all...